si vlastně nedovodu představit, čím by mohl Portugalec... Maročan. Zbít Nemců. Už to cítí. Je to výměna za výměnou, ale to je neuvěřitelný, jaký... Jaký rozdíl v tom je. Pašek Sivák vlastně poprvé obhajuje ten titul. Krásný znova low kick. Povolil si, přebral to. Já nevím. Já se obávám, ale omluvám se všem. Já neznám nikoho, kdo by dokázal teďkon překonat Vencu Siváka, pokud by nešel do One Championship. Možná Vence Lesák, teda Luboš Lesák, pardon. Vidíme stabilní práci toho Venci, jak si drží střed ringu, chodí si, zkoumá si, mění si gardy. Je to neuvěřitelný. Ten kluk, kolik může, tak je prostě špičkový. Ať se to někomu líbí nebo ne, je prostě tvrdý a špičkový. Hlavně celá Lucerna bouří. Já si myslím, že oba dva kluci jsou strašně dynamický, ale oba dva kluci se drží docela zkrátka. Nikdo tam nepustí nic. Pašek Sivák, front kick úplně ze strany krásné, low kick na vnitřní stehno. Byl bych rád překvapený, ale nemyslím si. Je to neuvěřitelný talent. Opět, znova tvrdá zadní noha, znova přebírá to. Se snažil zautočit. Po té sportovní stránce určitě ten Anas Amiduš podává pěkný výkon, ale co se týče té psychiky a bojovnosti, tak tam jsou ty karty jasně rozdané pro Vaška Siváka. Já si myslím, že tam nejde ani tolik o psychiku, jako o úroveň. Já tady vidím prostě o dvě patra špičkovějšího soupeře. Kuč na to ví. Opa! Krásný povolení od Venci. To člověk nevidí jen tak.
Teď jsme tady viděli procházet Tomáše Hrona pyšnějícím se pásem, což je krásný. Krásná otočka od Venci. Myslím si, že on si jenom... To nebyl... Pardon. Ale nemyslím si, že to byl spodek do... Obávám se, že ne, ale... Chtěl bych to vidět z opakovaného záznamu. Ještě jednou, pardon. Opravdu výkon hodný hlavního zápasu. Tady gala večera v Lucerně. Souboj tedy o profesionální titul Bakovka 1 ve váze do 64,5 kg. A víme, kdo to vypsal? Vence je člověk, který může jakoby 7, 8 kol, 10, podle mě úplně v pohodě. Co je? Krásným povolení od Venci. Tvrdé low kick, to opravdu páská až sem. Krásná práce. Viděli jsme tady taekwondo, ale přebral to Venca. Venca Sivák úplně ve svým, po ostravsku úplně nádherně. Myslím si, že Maročan by měl vypadnout rychle z toho rohu, ale už se mu moc nechce. Ta noha už mu červená docela. Opa! Na spodek. Krásný spodek trefil Venca Sivák. Myslím si, že mu zatělo i pravý ucho. Dobré, že Vašek Sivák si opravdu tak v klidu postupně rozebírá svého soupeře. Krásným způsobem. Já jsem to neviděl. Ke mně to bylo zády. Co myslíš ty?
Tak nepředpokládám, že by to úplně teď nahrál. Byly to vejce? Ale je to kolikrát opravdu nepříjemný. To není opravdu simulání, jo. Simulování pro některý lidi. Tam, jestli jste někdo hrál floorball, nebo třeba i blbej ping-pong, tak tam stačí jenom, aby ten míček líznul to, co nechcete, a je konec. Teď jsem si teda nevšiml. Myslím, že odečet bodu. Bod? Myslím, že jo. Přísnej rozhodčí, ale jo, proč ne? Já jsem zastánce toho, že by to tak mělo být. Ne, bylo napomenutí. Krásný koleno zkoušel. Kluci se do sebe pouštějí v plný vervě. Hezký low kick od Venci. Bojoval i ve třetím kole. Opravdu tady úplně z něj čiší ta jistota, jak si říkal, že prostě to musí úplně srážet soupeře do kole. Já si už si myslím, že tam je ta frustrace toho zápasníka, protože sakra, co si budem povídat. Když prohráváš 4 kola, tak asi v pátém kole buď trefíš knockout, anebo víš, že seš v hřiti. Co si budeme povídat? Je to prostě tak. A tohle tíží ty lidi, kteří se jim stahují ty kola. A to je přesně tady tohle. Jako čím může vyhrát? Maximálně knockoutem. Krásnej spodek trefil Venca Sivák teďkon. Což bylo až neuvěřitelný, jak to trefil přímo na ten pajšel. Odměřuje si... Pojďme si říct, že Venca Sivák je prostě trošku jinde. On je opravdu prostě šikovný. A To je neuvěřitelný. On tady má proti sobě špičku a přejíždí ho. Co tady Venca Sivák ještě dělá? Pojďme ho dát normálně do One Championship nebo někam, kde mu to bude sedět. Glory, One Championship. Ale tady nemá co dělat. Opa, krásná combination. Wow. Soupeř opět utlačen k provazu. S naprostou lehkostí zápasí Vašek Sivák naprostým přehledem. Bez problému vykrývá ty techniky soupeře. Opět. Soupeř se brání akorát. Přesně, backfistem, ale... Venca si je jistý, jde si za svým. Tady získává pás. Nezlobte se na mě, já prostě budu předbíhat trošku.
protože ten Klučina nemá čemu ho vzít. Opa! Teď si Maročana běhl, respektive ho vychytal Vašek Sivák. Koleno teďkon. Maročan v závěru čtvrtého kola vystrčil růžky, ale okamžitě vlastně vyvolal reakci u Vaška Siváka, který jako by chtěl ještě před gogem říct, kdo ukázat, kdo je tady pánem v tomto zápase. No ale proč takhle Maročan nepracoval dřív? Pojďme si to říct. Jdeme do posledního kola, teď jsme viděli krásný zvědák od Venci Siváka. Je to vlastně poslední zápas v letošním roce. Připadá mi, jako by se Vašek Sivák nechtěl spokojit s tou bodovou výhrou. Pohrává si se svým soupeřem. Je opravdu velmi příjemné, že vlastně ve všech těch třech titulových zápasech jsme viděli velkou českou dominanci. Jana Žebra. Já vím, že asi nejsem úplně jako komentátor, úplně pro všechny český příznivce, ale to mi svědčí to, že... O, tvrdé koleno. To tam bylo a bude konec zápasu. Už se drží Maročan zuby nechty v tom zápase. Ale... Trošku bolstvo tam bylo. Krásný úder. Tam trochu těžce došlapává Amiruš na tu levou nohu. Teď se tam sice prosadil zadním úderem. Vidíme krásné přebírání Venci Siváka. Neuvěřitelně vykryl to tam, přebral to s vedákem, hned hákem. Low kick na poslední sekundy zápasu. Proč
trošku kluský terén. Vašek Sivák to dokázal. Asi ano. And the winner, and the new Wacko Pro champion, Vašek Sivák!